aktuální vývoj na komoditních trzích je takový, že komodity opravdu zažívají vynikající období. Řada z nich roste v posledních 2 měsících o 10% a řada z nich se také dostala na několikaletá maxima. Pokud bych měl některé zmínit, tak například stříbro, cukr nebo kaučuk se vyšpaly na 30letá maxima, bavlna dokonce na 140letá maxima. Komodity se nacházejí v silném růstovém trendu. V posledních 2 měsících opravdu zhodnocují některé o 10%. Opět, kdybych měl některé zmínit, stříbro paládium plus 35%, cukr plus 45%, bavlna dokonce plus 60%. Takže období pro komodity je opravdu příznivé. Do konce roku podle našeho názoru komodity zůstanou v růstovém trendu, i když je potřeba zdůraznit to, že řada komodit je díky tomu prudkému růstu v posledních týdnech a měsících opravdu hodně překoupená, zvyšuje se volatilita a zvyšuje se také riziko vážnější a hlubší korekce. Na druhou stranu tato korekce je vhodnou investiční příležitostí a vhodným bodem pro vstup do dlouhodobých long pozic. V roce 2011 si myslíme, že je stále perspektivní sektor drahých kovů, i když se mohou zdá být v současnosti hodně překoupené, hodně drahé, tak kvantitativní uvolňování v podstatě pořád pokračuje, uvolněná měnová politika také pokračuje a při korekcích tudíž doporučujeme akumulovat drahé kovy. Dalším zajímavým sektorem může být sektor energií, který zatím v těch posledních měsících zaostával za těmi ostatními komoditami, nebyli jsme zde svědky tak prudkého růstu a v příštím roce, respektive v roce 2011, by tento sektor mohl pozitivně překvapit. Jako favorita v energetickém sektoru vidíme především ropu.